A já jsem Maki a vítám vás dneska u dalšího dílu ze Šmoulinky, kde jsem z 4. Máme tady třetí díl a minule jsem vám dala za úkol, abyste se rozhodli, jestli chcete vědkyni nebo armádu. Poctivě jsem každý komentář četla a dělala si do deníku poznámky nebo čárky. Máme stále tu bouřku. Dělala jsem si poznámky nebo čárky, kdo chce víc. A z začátku to bylo 50 na 50. Bohužel vyhrála vědkyně. Že prej vědkyně si víc hodí na ženskou. Takže budete mít vědkyni. Vybrali jste si to vy, ne já. Jo, teďka dělám akorát jídlo. Nehrála jsem, takže pokračujeme tam, kde jsme zůstali. Tože asi tak. Takže Šmoulinku necháme dřív najíst a dám jí pak spát a ráno si najdeme práci. Psali jste mi tam, že ten baráček se vám líbí, což jsem ráda. Mně se taky líbí. Takový rostomilý je. Akorát koukám, že už máme 3 hodiny. Já jsem nějak prospala asi celý den. Nevadí. Akorát mi šla starý chrnět. My si jdem najít zatím tu práci. Najít si práci. A mohli bychom se když tak registrovat v nějakém tom klubu. Ještě než se na něj koukám, jaký tam jsou. Takže chcete vědkyni. Jasně, pracujeme od pondělí do pátku, od 10 do 7 a udělat 2 vědecké průlomy. Jasně, no, tak to asi neuděláme. Sakra, vidíte, jak je tady úplně voda? Wow. Skladě třešně, to si pak půjdu. Ale až nebude prešat. Ježíš, já už tady mám taky úplně ty kaluže. A roste mi tady už ten banán. A tady mi roste co? Prazvláštní rostlina. Jo, jak jsme jich tam vlastně ukradli. Jo, a psali jste mi, jak jsme byli v té laboratoři, tak jste mi psali, že se dají i hledat nějaký ty průlomy v počítačích. Takže když dneska nejdem do práce, tak se tam půjdem podívat a jdem to zjistit. Nejdu s nikým cestovat, jdu sama. A jak je tady krásně, vidíte to? Tady ani neprší, no to je hrůza. To je nefér, co? Hledat důkazy. Oni se mi obnovili, doufám, že já je mám furt stále u sebe. Mám. Tak dobrý. Teďka mě zajímá, jestli jste měli získávat důkazy z hackování. Ale já si myslím, že mě to nejde. Protože vyžaduje třetí, jasně v programování, třetí úroveň, což nemáme. Ale nevadí, už budeme mít všechny důkazy, kolik jich potřebujeme. Nevím. No, to zjistíme. Takže necháme hezky ty důkazy. A tuhle tu kytku máme teda doma. Jasně, semínka pro zvláštní. Kolik je? 15 důkazů. Dobře. To mám za chvilku. Ještě na této straně máme něco. Tady máme průzkumy. Tady máme. Super. OK, lidi, máme jich teda 15. Jdem sestavit tajný spis. Sakra, kam mi to zmizelo? Úspěšně jste sestavili tajný spis, blabla. Jasně, jedem, jo, věda nebo vojenský personál. A nebo tohoto z majitele obchodu se zajímavostma. Takže jdem se podívat do, ne, jedem někam za armádou. Jo, vím, na co jsem zapomněla teďka, jak jsem tam viděla toho. My chceme bar nebo knihovnu. Tak teda, když budu ten vědec, jo, tak půjdu teda za těma vědcema. Ale my jsme si v minulém díle napíchli 2 vojáky, dva vojáky na stouštěnicí, takže si musíme pořídit ten přístroj na to sledování. Dobře, jsme teda v knihovně a jdem si pokecat s nějakým chlapem. Ježiš, to je hrozný. O, tohle ten by nemusel být, nebo mě si tohle... Němcová, ale to je dospělá, tady máme vědce. Počkej, hele, to je knihovník? Vědec, tohle je knihovník. A s knihovníkem, knihovník to asi vidět si myslím, že nebude. No nevadí. Tak jdem za tímhletím divným týpkem. Tohle je co? Počkat. Vojenský personál. Fuj, to vypadá trochu jak učitel z mý bývalý školy ekonomikář. Nevadí. Ale vojenský personál, no. A zkusíme říct toho věce, když tak pak toho vojáka. OK,
Kvarem si s ním pokecat, nebo nějaký lamě mi říká hrozný. Já na mu nechci slyšet. Švoulinka splně nový obyvatelce. Musíme mít lepší vztah, jo. Jako vážně. Ale já nechci mít s tebou lepší vztah. Tak si s tím jdem teda poklábosit, no. Teda ten týpek pracuje v té laboratoři. To nezní vůbec špatně. No, zatím to vypadá dobře. Zpívat o svátku Den žertíku. No, tak klidně zaspíváme teda. Zeptáme se ještě na tohleto. Požádat o magnetickou kartu. No, já se bojím, že když se zeptám, tak mi to pak nevydá. Je dobrák. Vědec ze Strangeville. No, okej. Tak ho teda požádáme o tu magnetickou. Povídá se, že na útesek se teď koná nějaká šílená pařba, zajdem tam. To je jako vážně mi volá ten voják. Asi jsem se mu fakt zalíbila. Lidi, máme kartu! Dík, kamo. Já jsem jasně, nechměl jsem to dělat, blablabla. Ke dveřím. Já bych chtěla, já nevím teďka, kde je ten stánek. On je, myslím, že tady. Sakra, hej, vidíte ten prach? To je hustý. Ona roste i ta kytka tady. Hustý. No, jdem se ještě rychle kouknout do... tam, kde jsou ty vojáci. Je, to jsem nechtěla, ne, to jsem chtěla vlastně. Dobrý, kde jsou ty vojáci k tomu stánku? Bar je tady. Protože tam je ten stánek a jdem se ho taky jako zeptat, jestli mi náhodou něco už nenabídne. Protože tam je menší plyn v té laboratoři a budu potřebovat na to oděv. A tak to zkusíme ho takhle předeběhnout. Ale bojím se, už to jede pánská jízda. Ano, to určitě. Tak prej mi nic novýho neřekne, tak jdem teda do té laboratoře. A koukneme se teda, co je dole. A potom nám teda už možná něco řekne novýho. Budem v to doufat. Dobře, takže jdem použít magnetickou kartu. Já vím, že psa mám doma, ale chvilku to musí vydržet. To čučte na ty divný kliky haky. Já jsem asi něco... vypustila, co jsem asi neměla. Jaj, to jsem nechtěla. No nic, jdem teda dolů. Jo, vidíte, tady je totiž ten plyn, který jsem vlastně teďka vypustila. A sem, když půjdu, tak budu taková... No, já vám to ukážu, to bude jednodušší. Jdem si teda podívat nejdřív sem. Jo, hele, hustý. Takže takhle ta kytka vypadá, když je vyrostla. Pokusit se štípnout. To chci. Běž to zkusit. Já jsem jí fakt štípla. To je dobrý. Co dělá? Prohlédnout si nic. Systém data profilu infekce? Já budu dělat nějakou infekci, jo. Nemám tady něco? Magnetická karta, asi nic. Víte, jsem se takhle, prostě sem dostanu. Jo, sem se taky dostanu. No, já vám ukážu, co se stane, když vlezu sem, jo. Ty potřebuješ na záchod. Bude se chovat prostě potrhla. Jo, už jí bolí hlava. A prostě tam nevlezu. A už jsme trošku jeblí. Takže, bohužel. Oni už tyhle taky vyrostly. To jsem jí nemusela štípat, no, ale máme z toho dobrý pocit, že jsme něco štípli. Tak jdem zpátky, teda na, k tomu týpkovi, nebo... zajdem ještě do baru, k vojákům. A zkusíme tam jako trošku podrbat, jestli mi třeba něco neřeknou. Takže tak. Ha! Začíná rozkvět. Když jsme opustili ten laboratoř, blablabla, jasně, nemohli jsme si nevšimnout, no jasný. Prostě jsme vypustili do prostoru tohoto města ten plyn. Ha! Tohle jsem napíchla.
velebit velkou matku, nadšeně vyprávět o lidských končit, probírat lidské záležitosti. Jo, a vidíte, chodím jako vocas. Počka, to si vyfotím. Ne, už jsem chodila normálně. Sakra! Ale prostě, vidíte, už to tady lítá, tyhle ty tečky, to je ten plyn. Jsem tohle napíchla, tak já se s ním pokecám. Zeptat se na laboratoř. Jasně, tyto spory jsou příliš toxické. Zeptat se na spory v laboratoři, no jasně, že se chci zeptat, protože mi teďka řekne, že hledají někoho. No jednou vyměnit, oho, takže ho musíme jako přesvědčit, jo. Udělat dojem a získat detektor infekce. My na ní uděláme dojem. Ježiši, vidíte to tady? Proč jdeš cvičit? Ohromit fyzičkou? Jako vážně budu balit nějakýho chlapa na to, že začnu cvičit? Ne, to bych fakt asi nikdy neudělala. Svést a získat detektor infekce, podplatit. Tam je svést. Doufám, že tam nepřijde tam ten, co jsme to už taky na něj zkoušeli. A vypadá to jako, že se mu to líbilo, no. Takže ho teďka dám svést. Šup. Ha, lidi, jdeme svést. On mě odmítl. Sakra. Mluvit o Strange. Se mu to nějak nepovedlo, tamhle tomu barmanovi. Pochlubit se fotkami, tak chvilku se s tím pokecám a pak to zkusíme znova. No lidi, moc mi to nejde. A jdu asi zavolat tomu týpkovi, jak se s tím známe. Protože ten je nějaký divný. Takže si jdu zavolat. Kde ho... Hej, kde je? No, lidi, právě se vracím domů a pozvala jsem si k sobě toho prvního vojáka, protože tenhle ten je nějaký divný. Jako moc se mnou nechtěl povídat, tak jsem si pozvala tohodle toho a uvidíme. Takže jdem to zkusit teďka s ním. Teďka mě přejelo auto a nic jakoby. ten můj pes právě dostal zásah od skunka, můžete mi říct zase, kde ona je? Jako fakt zase prostě. Mé škytka, to je prase. Já si ty stromy dám pryč. Já je dám rovnou pryč, protože ona furt do nich leze. Nebaví mě to. Ha, teďka to vypadá chudě, ale asi s tím nic neudělám. Teďka smrdí, ale tak necháme jí chvilku. Mě nějak nebaví, takže jdem vykoupat škytku a jdem najít někoho lepšího. Sakra. Já jsem mu hrála nějak hodně jako celý den, že si ji nechtěl ani spát. Divný. No, jdem si vykoupat škytku a zkusíme, ona půjde do práce, tak půjdem s ním. Abyste viděli, jak to vypadá v práci, bohužel asi škytku nestihneme vykoupat. Byla bych ráda, kdyby jo. O, zase. Prasátko, vyrazit společně. Nevadí, jestli jsem ji nevykoupala, ale viděla jsem, že ji budeme muset jít zase dát na veterinu. Protože je strašně nebojácná ta naše škytka. Dobře, takže jdem se pro... jsme tady v klasický laboratoři, co pracují věci. Takže jediný, co tady asi najdeme něco divného. Co to je za strom? Johá, zvonek, tak nic. Takže tady můžou být převlečeni mimozemštění za normální lidi. Ale tak jdem se tady požádat o krystal. Tady máme úkoly a musíme je plnit. Jednoduše. Jako kdybyste byli na rande, tak taky plníte úkoly. Ha, křen, jasně, požádal jsem o hodinu experiment pomocí chemického zařízení. Tak dáme experimentovat. Zalít rostlinu. Dobře, tak zalijeme rostlinu. Budeme hoďku pracovat. Vlastně tenhle ten stroj jste ještě vy neviděli, takže to vypadá takhle. Děláte tam různý i... experimenty různý. Lektvary. Už vím slova. Lektvary a tak. Na zhubnutí, proti hladu a tak. Je to zajímavý.
Tady budeme vytvářet různé věci, různé technické věci, takže na to se taky těším. A jinak klasika už jakoby ostatní znáte. A tady máme mimozemštěna. Je to zrovna ten náš predátor, obláček. O, jasně, běž zalít a jdem provádět analýzu, Zde by se mohl jít asi na záchod, tak jdem ještě na záchod. Ne, Jdem provádět analýzu, no dojdi si tam a vrať se. Povídat se 10 minut s konstruktorem vynálezů. Povídat si s robotem. A jdem dělat i analýzu a uděláme si houbu, hrášek, čo máme hodně. Špenát. Třeba banánu. A ještě vynaleznout, udržovat hydratace. Teda hybnosti. Hydratace. Hybnosti. Analyzovat krystal. Křemem jsme dostali. Jo, takhle prostě děláte věci. A takhle to dává dohromady. A vynalezli jsme svůj... Udržovat hybnosti, zase mi vypadlo slovo. Jediný, co je, tak že to můžete zapnout a ono se to takhle točí. Toč vše. A jak tak vidím, tak máme splněnou práci. Prohlédnout si, no tak klidně si to ještě prohlédnu. Ale jasně, teďka jdem domů. O, viděli jsme si 281 korun. Dobrá práce. A vlastně nic jiného tam neděláte, furt jenom vytváříte něco a prostě pracujete. Jsem se takhle mohli jít, že ho najíst. Máme hlad, teď jdem vařit a dáme si třeba makrony se sýrem. Co pes? Ha, můžu se stavit? Nesmíš se vstavit. Kde mám pejska? Jo, tady. A já jí dám... dát pamlsek a vykoupat. Ale nejdřív se musím najíst. Ne, nemůžeš se stavit. Bože. No super, už je hezky zdravá, ale už jenom potřebuju vykoupat. Což... doufám, že se nechá vykoupat. O, ona usla. Chudinka. Dej mi vykoupat a... Ne, běž jí vykoupat, ti říkám. Vykoupat. Smrdí. No a já si myslím, že to asi tady necháme a ukončíme to, protože už natáčím dlouho, ale až to se střihám, tak to bude krátký. Ale svým způsobem, o, byli jsme i povýšení. Svým způsobem jsme udělali to, co jsme chtěli, jenom si musíme najít jako lepšího vojáka nebo takhle, aby nám mohl dát nějaký informace nový. Takže to uděláme v příštím dílu a asi jo, asi to takhle necháme, takže se mějte krásně a ahoj!